Ciao. Taking its mods. Show on the road.
Que são as casas satímite? Não, eu me tenho as casas satímite em câmara oxidada. Bečka. Ach, jo, shit, jo. Grilík. Grilík. Ale no tak. Dneska mi to fakt nejde. Ale proč neberou to Bčko třeba? Jasně. To bude zas nula, jak vyšitávám. Player, vole, no víš, že má grilla. No jasně, zásobník, ne, ty vole. Ale tak ty vole tu base, ne, jak víš, až chci. Asi, asi, hlavní kralo. Stajíčko nebyli schopni zabít. Ale, no. Bečko, pojďme. To už nestihneme asi zastavit, ale... to nestihnu zastavit. Ježiš, poďáčko, ty vole. Ne, oni nedekepujou Cčko, ty vole. To Cčko dekeplo. No, a je to úplně... Tohle bylo zbytečný, tyvo. Oh, joši, vy jste takový matláci, tyjo. Hlavně, že se tam furt perou, tyjo, s každým. Ach, jo. No, tým, tyjo, na to ti kašle bílej tesák, ty. No, dobrý, ale aspoň, že to vyhráli, potáhali. X-Men. Já nemůžu. Dobrý, nevadí, ale aspoň, že jsem neměl hned nulu, když teda to, ta první střela neprošla, nebo spíš jsem ji nedoměřil. Tak, sváně. Ale, Ačko, kam zazvalí, že jo? Doufám, že se hned neotočí. No jo, jasně, ale player, tyjo. To jsou zase hrdiny. Nebo hrdinovia. Big noobs, aha. OK, ale. Noši. Rychle, ono, přesun se, oši, přesun se. Ano. A jasně. Hoši, no to ne. To jako fakt nechceš tohle a takovýhle týmy. Ach jo, voda. Jasně, no e-kilo. To jako nechci zase mít nulu, tyjo. Tak, toho typa aspoň, frajeři, toho typa,
vole. No, bohužel asi nestihnu zajet. Ale jako proč neberou ty vole toho baťáka hovada? On tam čeká, vole, jako co, na mrkev, ty vole, nebo... Ale no tak, on nezajel, no tak to už mám dost. Ach, joši, metka, jasně, joši. Bohužel nemám ani ten spot. Jako player, ty vole. Aha, dobře, no, ty jsi ale zase slušně, ale. Já mám střelu na toho baťáka, nevím, kde. Aha, dobře, tak jsem si pohnul se zaměřovačem. Aha, ještě golden, ty hoši. No, nestihnu. A výborně. Ach, hoši, zase 700 bodů. Baťák není ještě mrtvý, ale berou Bčko. Aha. Já hlavně, že umíš klikat furt, ale o pomoc, ty hovado. Já to peču, ty jo, tam vlítnu prostě. Pojď to Bčko, ty šašku. No, bohužel ten mě rozkrájí, vole. A. Nestihnu. Má celý zásobník nabitej. Nejsou schopní, ty vole, tak ho zabij, ne, máš nabito, jako, na co čekáš, ty vole. Jako, sorry, ale je debil, vole, on ho mohl dávno zabít a čeká, ty vole, jako na co, na signál. 4-5 zase prohrál, vole, kvůli tomu, že frajeři se hned rozhodnou, ty vole, tam kempit, vole, místo, aby ho zabil, ne, on čeká, až vystřelí. Dobrý, fajn, dneska to mám celý den takovýhle prohry. Jo, se snažíš, ty vole, dobrý, fajn, tady tento byl asi nějaký hodně šikovný hráč, že nebyl schopný mít tam naprasit. Ale, jako vidíš tohle sám, jo, ty vole, jako jdi do háje, playere. Já ti na to prdím, ty jo, Patton, ty jo, dobrý, OK, ale snažil se. 62, jo, druhý player, ty jo, tam jako čekal na co, ale jako až mu vjede předělo a řekne, je, dobrý den, já se nechám zabít. No, ší. To je jedno. Ach, jo, ší, ty jo, voda. Počkej, co tam je havina, tohle je prase. Doufám. Jako kam zase jde, ty vole, jako s tím leopardem do hejzlu? Ty jo, tak napíšeš jim A a B a on jede, vole, na Cčko. Jako jsi retard, ty vole. Noši, ty vole, ať se vrátí na základku a naučí se, ale prosím tě, ty vole, abecedu, nebo já nevím, vole, jako co tam zkouší hovada. Už tam jedu. Samozřejmě hned prase vzadu. Prase vzadu, ale... By bylo fajn, kdyby vyjel ještě. No, tak ho vypnu, když nabijím asi, ne? Ty princeznou. No, jasně, hned na hrdinu hovado, je sedmička, vole.
Jo, prostě ale nepochopíš, vole. Leopard, jako, co tam dělá, vole, proč to jako nekilne? Ano, výborně, ty jsi hrdina. Nabijím ještě. No tak už ho doráž, ne, ale... No, výborně, aspoň dělat byl schopný. No, je sedma, ek jo, tam bych si chtěl dát ten gold. Ale no tak, ještě ať to vykopím. Víc si je pomůžu, kámo. Ty vojí. No to mi tu damage ještě, ale 4 vteřiny. No. A aspoň co, vyžírka. Hurá, konečně zase víra. No, 3-8. Vyžírka jeden, prašivej. Co je zase? No. No jo, dáme ti týmový, ale ty srando. Počkej, výdělek? Byl, nebyl, byl. Asi myslím, že byl, ale... Byl. 20 tisíc, ale jak prd. No nic, ale to... Mám oba dva tyhle systémy hry a dává furt teď nadvládu, ale to už je asi po čtvrtý za sebou. Hele, co se má, nesmím si udělal studu. No napíši a uvidíme kam pojedu ale šestce. Jdu celé. Jezda, padina, lož. No mohli by tam být fajně, ale na střelu a hlavně ať mě nedávají. Tě. Škoda, ale že ten chief je trošku takový jako pomalejší, kdyby byl aspoň o kousy lidek rychlejší. Tě. Tak by to bylo moc fajn. No, uděláme spot. Není. Takže asi jeli Ačko. Jeli Ačko. Takže rychle pryč. Rychle vpadnu ale dozad. Nebudu na nic čekat, jo? Jako jestli se tam objevil nebo ne. Tak jenom rádi do Bčko, ale... Tak... Doufám, že nepotkám tyhle hvězdu nebo něco. To bych opravdu nerad. Ale je šup. Šup. Do mostu, viď, blbý. Dink. Dík. No, už se rozhodl, že se budou stahovat sem, tyjo. Dík, jo, za pět, jo. Haló, pánové. Ještě tam mám Leoše, mám tam Tortoise, IS-7. Ale tohle šlo do šutru. Haló, už se blíží Leopard. A, Leoš? Leoš? Tohle nevím, kam šlo teda. Jo, už tady mám podporu. I za cenu střela hned projedu. Střela nebudu tady čekat na nic. Jako.
prostě dala ještě nějakou damage a... Sice malá damage, ale taky damage. No ale a furt jeden, ale jo, furt jeden naši. Ještě je tam co, tortoise, je sedmička. Hezky. No už je tam poslední. Ale nebude emečko, nestihnu nabít. Nevadí, no, ale snažil jsem se, ale super, něco jsem si tam nahitoval, tak druhá třída, třetí, dejme tomu, ale výdělek asi přesto, třetí třída. Joj, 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 joj. 4 500, no. Ale super, ale X-Men s Leošem, Cezomáv, bývalý klan. Wafle ale se snažila, ale jejich, myslím. Taky, ale škoda, že tam neprošlo víc těch střel, no. 49. Co ten tortoise? Ten tam stál jak mrkev. Hele, 18, já jsem si právě nevšiml kolik, ale tam jde o to, že, počkej, já ti to hned ukážu. Počkej, ještě ten viděl, sorry, já jsem se nepokochal hele, výdělkem. 90 tisíc, ale nádhera. Škoda, že tam nebyly ty kily, ale budiš. Ale já mám hlavně tohle. Jo, tady tuhle spodní linii na sedmém týru, teda, nebo jak to říct, na sedmý úrovni. Proto nabíjím třeba o něco rychlejš, jo. Dává 7% šanci zasáhnout, jasně, ale tady, aby si měl větší dohled, nebo zaměření, když jsou zničený, maskování, samozřejmě profík na to, na pohyb, rychlost, a tohle je na rozstyl při otáčení vozidla. Ale tohle je ale důležitý, pak ještě ale důležitý koeficient je rychlý výstřel, jo. A na ty lightyle je to taky super, jo, prostě to tam mít na sedmice, tohle je taky fajn. Tohle je ale na base, vlastně, že jedeš o něco rychlejš, nebo že to zabíráš rychlejš, bohužel to nechci asi, no, nechci to ale asi goldit, to ani kolik tohle, no to nebudu, ale za ty prachy 3 miliony jako hodně drahý. To budu mít další tyhle devítku jako. Takže ale díky těmhle schopnostem to střílí. No, tak to je fajn, ale. To dělá asi tak nějak, kleslo mi o jednu setinu, samozřejmě zase ale VR-ko, ale budíš, nevadí, ale jsou horší věci. Tohle to bylo fajn a hlavně šetřím tohle ty náhradní díly, mohl bych to tam hodit, jo, ale na co, když v aktualizaci 5.0, i kdyby měla být za měsíc, ale tak prostě ale vím, že si nazbírám náhradní díly a pak to koupím normálně za kredity, jo. Proto teď nekupuju žádný tanky, šetřím kredity, vydělávám, aby to tam prostě bylo hotový komplet všechno. Jinak Chief ten jako super tank, sice jako VR-ko taky nic moc, no, 58 jsem klesl ze 61, myslím, ale furt si držím 90% zásahu, takže super, což znamená, že prostě z 10 rán jednou netrefím, jednoduchý. Damage taky si ale držím na 2000, mohlo to tam být víc, ale bohužel jsem byl na začátku hodně nemotornej s ním. No, snídělej. Tak, rychle si odskočím. Možná asi si dám ICDCčko, aby bylo vědět, jestli to má smysl fakt výjíždět nebo ne. No, takže za 2 minutky jsem tady.
Tak jsem tady. No, vítám dalšího sledujícího. S tím, že asi dneska bude stream s Redvárem, jsme si nějak domlouvali. Ale bohužel přijedu, budu muset potom večer končit a něco si zařídit a pak ještě přijdu. Tak, dávám CDCčko. Měl jsem s ním dobrou bitvu a měl jsem vlastně i horší bitvu. Jo, že prostě ještě jsem si furt na něj nezvykl, moc s ním často nehraju. A zkusím tady něco udělat. Zase ale oba dva systémy zapnutý a opět zase nadvláda, jo. Počkej, co tam bylo, ručko, 44 centiál, to by mohlo jít to Ačko. A zase, napíšeš AB a jedou zase úplně někam do kopru. Ale jenom ten spot chce, nic jiného, jenom spot. Takže hele, tady se nebudu poprčit, co si zase. Ale no ta, halo, pojďme hele to Bčko. No, ano, výborně, projedu. Neodspotnutá wafle, tyjo, nebo erhámo. Bože můj, tyjo, vy jste fakt kopita. Proč jezdíte na nejdelší, ty vole, base na té mapě? No, teď si tady nebudu moc vyskakovat. Nebo odsučka, ale dostal jsem odsučka. Hele, sučko vystřelilo. Tak si dáme aspoň jednu ránu. Pojďme to sučko, pojďme to sučko. Teda i sunu. Furt jo, hoši. Furt to sučko. Nebo i su. Šup. Tohle jako kam šlo. Ty vole, kdyby ho aspoň označil frajer, že tam prostě pojede. Haló. Výborně. Ale i tu jsem chtěl říct jednu ránu zvládnu, ale... Ten 103, ale... Co se tady motáš? Hele, borsík. A papírák, říkám papírák, jo, prostě. A hlavně jsem ukázal vanu. Je z osmička, ale zaspala, vidí ty vole, že je vystřelený. Bože můj, tyjo, vy jste... Player? Zase player, ano, player rozhodl, že jede na Cčko, tak mu dej tomu RHMu, to RHMo. Můžeš mi vysvětlit, co tam zase dělají? Fajn, ahoj, Darku. Nebo Vindre, to je jedno. Hele, já jsem měl 3-2, asi 3 kily, bohužel se mi... Moc jako víc nepoštěstilo na střílet, ale... No, playerko, tak, výborně, ale... Je strojka, ale schválně, ale jak si poradí, je strojka. Máme body. 900 na 500, dobrý. On je full a tyho místo, aby tam aspoň zkusil najet, ne, ale player, hrdina, tyk. Aspoň se ale nebal. Player se nebal. A to má ještě mý HP, jo. Šup. Ty seš kopito, že? S tou je strojkou. No, a ještě se vyčerpal adrenalin. A ještě ho nestihneš. Výborně. Ale M-ko jsem měl, a to už je hodně dlouho. A je to někdy jakoby těžký to tam dát, protože to bylo asi nějak přes 4,5 tisíce, jo. A teď jsem si moc nezaprasil tady. Ale budíš, ale. Co? Teď mi asi něco uniklo. Z
značky fotbalového fanouška 7 kusů odečteno, ani jsme nepřipsali. Tak jo, no. Jo, to bylo asi tady z toho Skarvar nebyl. Tak proč mi to odečetli? Nechápu, ale. Dobrý, já zkusím dát znova. Doufám, že zahraju líp. Aha. Dobrý, ladík. A omlouvám se za kravál, použil tady přestavujou frajeří. A proto je tady takový kravál. No, tak mi tam aspoň nech prosím projet. Děkuju. Takhle. Zkusíme ale to hrát přes věž. Není to úplně nejtrčí z těch věží, ale jako jeli všichni do města. Tak jsme si vrátili demič. Tak pojď ještě věď, hele. Buď tak hloupý, prosím, hele, a věď. No ale trošku ten spot. A jebou tam zbytečně vyjížděl. No ale si ho vyspotu. Nic, hele, nebudem se bát, prostě, ale jedu to tam podpořit ten tým a nazdar. Jo, hezky dostává Fred soustřelové. Jo, ale zase s tím CDCčkem hrá fakt opatrnějš. Aha, dobře. Jo, tyjo, frajeři vidějí, že tady jede jak Tiger, tyjo, nebo jak Panther, sorry. Jak Panther. Bohužel už tady je i ručko. Jasně. A hrdina, jo, hele, mám tady dva za sebou. 29, ty vole, modelku. Viděj, že na mě jedou. Viděj. A nechaj mě v tom. Ty vole, no, tak co to je za, ty vole. Bože můj, hoši, ty vole. A tady hrdinové, vole, 3-1 a budem se tady párat 7 hodin. O, štěstí, ale ne. Aha, CZWin, tak se ukáž, ale frajere, podíváme se na CZWin, jo, jak jsi dobrý, vole, KV4, OP stroj, jako kráva, ale teď jede a tyk, a frajer končí. No tak, dobře, zkusil jsi nablinda, ale stejně jsi mu nic nesebral. No, škoda, že mi ty vole trošku potrekoval, no. Já jsem ho měl treknout, blbec, a schovat se ale hned za něj a jsem koukal víc zpětně teď, jo, na to s tím jak Pantrem. Ne, pardon, jo, já Pantr. Tak, ty jsi byl teď hrdina, kámo, to bylo teď odvážný. Ale i je strojka, pík, než se někam dohrabe, ale a vystřelí si na hrdinu a vyděrek, jo. Dobře. No. Dobrý, ale aspoň víra. Nebylo to špatný, ale úplně marný. 36 tisíc, no, prostě, ale nefér, mě v tom nechal, ale 29, to samý, ale on je v modrým, ty vole, modrý statek, a nechá ti tam vyhebat, ty vole, jo. Ale bylo vidět, že se toho nebojím, a že prostě, ale jedu. Takže ještě jednu. Jasně, no, devítkový matchmaking. A znova, mám zapnutý oba dva systémy a zase nadvláda. A slovo myslím teda, že mám zaplý. Jo, Indian, ručko. Halo, halo. Frajeří. Bylo by fajn, kdybyste mi pomohli.
Haló. Ručko zkouší spotovat. Fráda mám na tom. Počkám, až vyjede to ručko. No, to nebudu ho čekat. Potřebujeme mít ten dekabel. A hrdinové, vole, hrdinové. Jedem. Halo. Halo. Jako ty vole. To ručko není zase odspotovaný, ale... Nevím, co jsem tady udělal, ale dobrá holka. No jasně, vole, pojď. No, ale dej mu jí. Dej mu jí. Musíš s tom, vole, zabít, vole. Ty, kopi to jedno, no. Pojďme to, Ačko, vole. Devítka do prdele si neporadí, vole, s osmičkou. Aha, dobře, no, já jsem taky šašek, vole. Takže, vole, nic, prdím na to, jako na base. Jsou tam jenom dva. Díky bohu naštěstí ty asi, ale to ručko nebylo úplně inteligentní. Mohl mě tam vyramovat, mohl mě tam rozprasit a nějak se mi to nepovedlo. Bohužel kam čumí, ale jdu mu aspoň zamotat na hlavu, ale hele, vystřelený. Šup. Šup. Jo, a ty si postav, ty vole, ano, abych nemohl dávat damage. Tak. Ty jsi prostě hrdina, vole. Tak ti ho aspoň vyžeru, ty blbečku. Jsi fakt, ale debil, vole. Jo. No, arabáš nějaký. No. Uj, jo, 56 tisíc. Pádera. Takže se skvěle podívám na toho arabáše, ty jo. No, 44% frajer, vole, co ti prostě chce vyblokovat střelu. Tak, super. Asi si hledáme chieftaina. No hele, s Chiefem. No Elko, pojďme El. Uši. Halo, doleva. Halo. Jdeme tam vyspotovat, rozhitovat ty metka. Halo. Dobře, ale to můžeš tady klikat jak bázen. Oni asi neviděli, co je levá, pravá. No a počkáme si. No, takže na bejzu, takže nezdržuju se, i kdybych tam měl bejz znova versus 2-3, tak prostě jedu. Ano, no, já jsem si ale zase, jo, jak rytr, ale bokem. Ale ještě má jednu. Ale když nemám jistou střelu, nestřílim, jo. Zbytečně plejtování za první kreditu, za druhý, jo. To stojí za prd a za třetí. Jo, hele, jsou úplně vzadu. 28, Tiger, tak zkusím ale tu 28. Jsou za barákem. Označím. Takže hele, jedna střela, adrenalin. Samozřejmě hele, další střela. Aha, dobře hrdina, dobře frajer, výborně, ale aspoň že ho vypl, no. Škoda, že jsem využil ten adrenalin.
Další střela neprošla. Neměl jsem doměřeno. Šup. Střela tamhle od Panther. Jasně, pojďte hoši. Tak, výborně. Hezky pěkně to tam dovně sázíš. Ale budu krajel toho Panthera, mám mý HPček. Bohužel tady. Ale co zas ty vole dělají jako fézi? Jo, ty vole, tak ty se tady snažíš, ty jo. Aha, dobře. Hrdina jsem debil, ty vole, jsem ho nebyl schopný vytrekovat. Jo, zase 2-4, ty vole. Dobře, dal jsi mi, hrdina. Dobrý, ale super týmy, hoši, hele, 49, vole, nejdřív tam vlítne, vole, na debila, dobře, ale teď mu to asi spadlo, nebo jestli to vzdal, ale... Jako, na co si čekal, tyjo, na co čekal frajer? Tady, ale, boom, tygra, hečkem, do boku, krásk, no. Teď, ale, tady bude ujíždět, ale, jak Panther, ty vole, místo, aby, hele, se přesunul trošku aspoň. Místo, aby se, hele, kousek přesunul. To je to vole, že si čeká, nechá se rozhitovat, tyjo. No, ty hoši. Ale ten tě vyprasí, nebo ty mu dáš, no. Ach jo. No a co vymyslíš, ale frajere, no? Aha. A jako, no, na co čeká frajer? Oh my god, tyjo, fuck. No já mám, píšu, vole. No, ty seš debil, viď. Opravdu, ale on tam čumí, čeká, ty vole, jako na co, ale najdou. Aha, já tak ještě budu hrát. A ve finále posede hru všem, jo. Si ho nepochopíš. On tam čeká, čumí, vole, ty vole, pomalu, vole, 2 minuty. Bože můj, ty seš retard, ty vole. Schválně, jo, 46, dejme tomu 46 VR. Tak to bylo jasný, ale četa, jo, 41. Dobře, výborně, ale kluci z čety, jasně, hoši. Je strojka, ale taky naštěstí, ty vyjela bokem, Panther, ty bylo, dobře, ty začínáš, ty jo, reroll, OK. To je 34, jasně, ale jsme doma. Jo, skvěle, má to naprasený na loutýrech. No jasně, 5-6. A pak to zvedal. Ale OK. Jeho volba. No. Takže hele, teď pro zatím ale končím. A připojím se bajvoko ve 11:45. S tím, že asi ale bude stream spíš na Redvárovi, než tady u mě. A díky, že jste se připojili. No a uvidíme se, dejme tomu za tu půl hodiny. Tentokrát určitě, protože včera se omlouvám, ale mi do toho ještě něco vlezlo. Takže ale po druhé hodině jsem se nemohl připojit a měl jsem ještě nějakou práci. Takže se omlouvám, že jsem nedodržel slovo. Takže díky zatím a uvidíme se na streamu s Redvárem. Takže díky, čau.